Ci sono le rispondenze, a dobu za nie było rozmocą, mówią, że nie było nie było. Tam są kuchni do kolorów. Lyžarka? A ta sanitka byla až někde, až byla skoro za slunce, takový kus letěla na boku. A záchranář z té sanitky tam chodil, nevím, tam byly dva, ale doufám, že tam měl nějaký člověk. Ale asi zřejmě tam neměli člověka, ale někam měli, že jo, k něčemu. Nějaký, něčemu museli jít. Taky buzerady nenal, to bylo určitě to bílé, jako byla taková, ten pikas, nebo co to je, ten pikap, takový auto, ten přijel mu bezvolaný, ty vlastně. Ale jako žili ty lidi, byli vevnitř. Teda nevím, jestli to tam, co stálo opodál, byli ty lidi, nevím. Ale... Záchranář tam jeden lítal. Ale sanitka jako nikde zvolá nebyla, to musela být zevnitř. Hodím. Ale doufám, že to nebyl. Telefon. Ty vole. Já za chvíli můžem přes to... Vlodne to, lidi, to natáčím. Kdy jsou ty čarodějky nahoře? 30. Jo, až zítra, aha. Do o půlnoci. Pohledný tady, no? Ano, tak pohledný. V Kiku má adresa Kosejská 263/20. Je pro mě, že by to bylo všechno, protože já moc nemám čas. Zatím...